Tak jo, takže dneska mě konečně, už od Vánoc jsem čekal na ten nebalík. Mě konečně přišel náboj na moji novou vidlici, na který jsem čekal prostě už několik týdnů. Furt byly nějaké svátky nebo něco, takže to furt nemohli poslat. Takže konečně můžu aspoň něco už dokončit na Scottovi. Takže dneska jsem si pro ten balík jel, přišel mě teda náboj. Podložky pod hlavko, řetěz na slobodro, bo teď tam mám ten 10 rychlostní a ten nic moc nevydrží, takže mám nějaký 8 rychlostní na městského. A barspin systém. Můžeme se asi teda pustit do rozebírání a rozplétání kola. Ještě bych si vlastně udělal nějaké fotky, ať vím, jak to vypadá, bo já úplně jako zaplétat kolo neumím, bude to moje premiéra. Moje poprvé. Takže jo, na chvilku to stopnu, vyfotím si to a vrátím se. Teď jsem to zapomněl chvilku natáčet, ale nedařilo se mi povolit tady ty šrouby na brzdě. Furt se mi, jeden klíč mi tam se měl špatnou velikost, takže se mi to nešlo vůbec povolit nic. Ale už jsem na to přišel, vezmi si hasák. 25. Takhle tady nasadíš. Bum. Takhle to povolit jde. My jsme tam dávali Loctite, který funguje až moc dobře.
Můžeme čistit trošku. Když tak, kdyby někdo chtěl náboj 110 x 20 32 děr 6 šroubů. Klidně mi napište na Instagram nebo tady na YouTube. To je jedno. Kdyby někdo měl zájem, tak pište. Krásná hra. Teď to ještě zaplést zpátky, no. To bude něco. Takže jo, dneska máme druhý den. Přesunul jsem se do pokoje, bo ve sklepě je strašná zima. Tam jich umrznu, takže budu to vyplétat v pokoji. Mám tady maťas a budu si dívat na video, jak to vyplétat, bo si to asi nezapamatuju ten postup. Takže jdeme na to. Tady mě začalo docházet místo v mobilu, takže zbytek vyplétání kola nemám natočený, takže se přesuneme rovnou na narážení ježka. Teď si teda vyklepeneme starého ježka, potom naklepeneme nového. Vezmu tady ten masivní indus, strčím ho sem, chytnu si to a jedu. Tak a venku. Už se mi to tam podařilo dostat, takže to naklepem zhluboko. Takže ježek nasazen. Tady k tomuhle zase nemám úvod, ale jednoduše teď budeme řešit brzdy. Teď si ještě rozbalíme hadičku brzdovou. Tady tohle je na zadní
brzdu, to má nějaké 2 metry. A tu, co je teď konc, ta hadička, co je na zadní brzdě, tak tu dáme vlastně dopředu. Bo to, co tam byla předtím, tak to je prostě krátké a nevleze to přes ten bar spin. Takže teď už máme zkrácenou brzdovou hadičku, teď si naklepneme trn a potom už to můžeme dát na brzdu. Tak hotovo. Takže teď máme nasazenou misku, už namazané ložiska, ježek taky naražený, takže to tam jdem. Můžeme to tam nasadit. To budu asi ještě potom sundávat, takže to nebudu dotahovat, ale točí se. Takže jo, teď už nainstalováváme tu přední brzdu. Už to stačí jenom stlačit, odzdušnit a přední brzda bude ready. Teď jsem to chvilku zapomněl natáčet, ale povedlo se mi spravit tu brzdu. Byl opravdu jenom zavzdušený ten kotouč. Byl opravdu zavzdušený ten brzdič, třmen. Brzda už funguje. Jo, nepropadá se. Je právě možná až moc tuhá. Ale tak to se dá vyřešit. Takže poslední, co zbývá, tak je nalisovat ložiska, které už mi tady přišly, ale to budeme dělat zítra, takže to se uvidíme až zítra. Ale vlastně ještě jeden problém, no už jenom jeden, poslední doufám. Vlastně tady ta jakási pátka, nebo jak to mám říkat, tak ona prostě má vakl, prostě to chodí tady v těchto těch, nevím co to je prostě, tady v tomhle to prostě chodí. Takže taťka vezme celý ten rám vlastně do prodejny, nebo nevím, co to bylo vlastně, servis nebo prodejna od Scotta, vlastně od značky Scott. Je to někde ve Srenu, myslím, nebo někde tam. Takže tam se mi na to podívají a zjistí, co s tím je. Snad to nebude drahý a snad to bude jednoduchý a rychlý
fix, bo já už to fakt jako déle nevydržím. Bo to je fakt už poslední problém. Ložiska zbývá už jenom nalisovat, to je jakoby, s tím snad žádný zádrhel nebude. Ale jako s tím tohle by se ještě jako mohlo protáhnout, takže doufám, že to nebude nějak extrémně trvat, bo už to je už. Takže jo, uvidíme se zítra, takže čau. Je to tady, guys. Je to tady. Ložiska nové nalisované. Patky drží. Brzdy brzdí. Vidlice vidlicuje. Hlávko hlávkuje. Stačí to jenom poskládat. A máme to. Po 2 měsících. Je to konečně tady. Konečně můžu dokončit na ten 2měsíční táhnoucí se repas. Takže jdem se na to vrhnout.
Poslední krok. Nasadit kola a už to bude jezdit. Neuvěřitelné. Teď vám to asi na chvilku vypnu, bo mám 5% na mobilu, takže to je GG. Opět a znova jsem nenatočil úvod do téhle části videa, a takže se rovnou přesuneme na ježdění ve streetu. Takže teď si pojďme dát nějaké menší dílovačky. Jakože odjel jsem to. Tohle by bylo lepší. Teď je řada na sound test, takže pozor. Takže jo, tohle bude asi všechno z mého dvouměsíčního čekání na to, než se opraví moje hlavní kolo Scott Voltage. Byla to dlouhá cesta, v průběhu těch oprav se vlastně ještě pár věcí pokazilo, takže to se ještě potom protáhlo. Ale nakonec se to všechno dalo dohromady a Scott zase funguje jako nový. Takže snad se vám to taky líbilo, tenhle projekt. A uvidíme se u dalších videí, takže zdarec.